Adiktologické centrum městské části Praha 12 se stalo součástí programu návštěvy premiéra v demisi Andreje Babiše po pražských střediscích poskytujících služby drogově závislým osobám. Právě takové centra přináší to, že v ulicích nebudou vlastně ty stříkačky po zemi v parcích a že ty bezdomovci můžou, který často jsou pod drogami, vlastně mají takovéhle zázemí. Adiktologické centrum v Praze 12 zahájilo svoji činnost v květnu loňského roku a poskytuje služby primární prevence závislosti dětí a mladistvých, protialkoholickou ordinaci, ambulantní péči pro všechny drogově závislé a poskytuje i služby tzv. Substituční metadonové léčby. Vzdělávání těch dětí, což je hlavním, si myslím, důvodem, že oni v rámci i té prevence, která probíhá tady a nechodí ta prevence po těch školách, tak jak bylo zvykem, ale naopak ty děti chodí sem se podívat, to znamená, že jsou jednak seznámeni s celým tím procesem a hlavně si myslím, že potom mohou i v rámci řešení těch problémů, které můžou vzniknout i v té rodině doma, tak můžou být prostě přínosem toho, že můžou i ty své rodiče nějakým způsobem nanavigovat na to, že ta pomoc je tady. My jsme hrozně rádi, že si pan premiér udělal na toto čas, že vlastně se seznamuje s tou problematikou adiktologických služeb a tady si myslím, že to bylo nejší, že v podstatě Praze 12, kde panu starostovi a paní radní, paní Vedralové se právě podařilo něco unikátně, to znamená na Praze 12 otevřít adiktologické centrum. A my za Prahu jako magistrát jsme vlastně na to finančně přispěli a to si myslím, že i bylo tady oceněno. Na závěr své návštěvy v adiktologickém centru Prahy 12 premiér v demisi Andrej Babiš slíbil, že vyčlení 36 milionů korun ze státního rozpočtu na zvýšení platů pracovníků nevládních organizací v oblasti protidrogové prevence. Milan Řepka, Televize Praha.